Jízdní řád jednoho z autobusů dopravního podniku města Brna je poměrně nezvyklý. Na trasu vyjíždí až těsně před polednem, objede pouze jeden okruh a vrací se zpět do garáží. Tato specializovaná linka vznikla za spolupráce revolučního odborového hnutí a vedení podniku. Slouží pracovníkům, kteří na různých místech města vyměňují a opravují koleje i další zařízení. Upravený autobus na pojízdnou jídelnu je všude netrpělivě očekáván. Kuchyňský kout s ohřívacím zařízením a jídelní část pro 16 trávníků spravuje řidič a kantinský v jedné osobě, který dokáže vytvořit prostředí pro příjemné posezení u oběda ze závodní jídelny. Denně se tímto způsobem vydá 40 až 50 obědů.